can feel it in the air. It's getting colder, but yet so warm. Before we know it, it's Christmas Eve. Christmas Eve. This year, I'ma give you something special. It doesn't cost a dime, but it's precious. Hopes that I won't forget it. Scarves, the candles light in the decayed malls, but something's missing. I wonder what. Wonder what. This year, I'ma give me something special. It doesn't cost a dime, but it's precious. Hopes that I won't forget it. Já vám přeju krásný štědrý den, pokud se koukáte tady na to video ve štědrý den, kdy právě vychází. Pokud později, tak krásný svátky a prostě krásný konec roku, po případě. Ono to taky znamená to, že asi nejspíš na Silvestra video nové vydávat nebudu, protože to asi úplně tak nějak nestíhám, ale myslím si, že to úplně nevadí, ne? Že jednou taky video vydat nemusím. Ale zase to tady nechci říkat tak, jako že to je daný, protože uvidíme, co bude. Třeba něco stihnu natočit a něco bude. No, každopádně, viděli jste ranní kávičku? Takže jsem nesklamal a málem jsem začal natáčet bez kávičky. A říkám, ježiš, to nemůžu, protože o to vás nesmím ochudit, protože vy mi vždycky píšete, když je video bez kávy, že to teda nevadí, že si dáte beze mě. No a já jsem si říkal, že bych tohle video mohl začít nějakýma novinkama. Bude to jenom takovej home vlog, jo, domácí, takový pohodový vlogísek, takže klídeček, pěkně. A tak, a že bych vám mohl ukázat nějaké novinky ve skincare, protože já jsem si ještě nečistil pleť. Takže čekal jsem na to, že vám to natočím, tak jdeme na to. Přesuneme se do koupelny. Takže vás opět vítám v koupelně při ranní skincare. Já tu mám nějaké novinky, samozřejmě tu skincare různě tak nějak obměňuju, ale hlavně jsem vám chtěl ukázat jednu novinku, kterou vám právě teď ukážu. A to je od mé oblíbené značky Lodaites, kterou vy moc dobře znáte, protože já zbožňuji jich prostě pleťovou masku a peeling, ten je můj stále top. No a oni mají nový přípravek, tady ten čistící prášek. Je to pudr a je úplně bez obsahu vody, je bez vůně, takže i super pro třeba citlivou pleť. A zvláštní je tím, že on se vyrábí, že obsahuje vlastně prášek z mušlí z hřebenatek, ale úplně jemňoučký, jemňoučký. Není to žádný peeling, nic podobného. Je to opravdu velmi, velmi jemný. A mimo to tam najdete třeba i chytosan, anebo třeba pro a prebiotický komplex, takže to udržuje i zdravou mikroflóru pleti. A aplikuje se velmi, velmi jednoduše. Vy vlastně si dáte trošičku toho prášku, jinak to balení má 50 gramů, je velký, a vy si dáte trošku toho prášku do dlaně. Jo, já nevím, abych vám to ukázal takhle. Jo, ještě malinko přidám. Malinkato. Jenom pak dáte trošičku vody, pár kapiček, jo, tak, a normálně to smícháte a ono to vytvoří úplně jemnou pěnu a s tou si pak normálně vyčistíte pleť a je to mega, mega příjemný. Já si ještě trošku navlčím prsty, protože já jsem si mohl navlčit tu pleť předtím, to jako jinak dělám a ono takhle to moc nejde vidět, takže já si ještě asi trošičku přidám. Teď mám tu správnou konzistenci. Takhle to má vypadat. A podívejte, jak krásně to pění. A je to úplně jemňonký, úplně takový hedvábný. Super, úplně produkt. Prostě zase Lodaites nesklamala. A je to fakt jako mega, mega příjemný. No. Takže takhle se s tím normálně vyčistíte pleť.
klasicky podívejte. Jo, že to krásně pění. Je to úplně taková jako krémová ta pěna. Vůbec to není nic jako hrubého nebo něco podobného. Je to opravdu fakt super. No a teď to jenom opláchnu. No a po opláchnutí je ta pleť krásně jemná, ale není vysušená. Ale cítíte, že opravdu hloubkově vyčištěná. Takže za mě se určitě mrkněte na Wonderful, na stránky a pokoukněte tady po tom přípravku. A pro ty z vás, co milujete Lodaj Test, tak si určitě doplňte o novej produkt, protože je fakt jako bezvadnej. No a já pokračuju tonizací pleti. Teďkon třeba konkrétně tu mám tady od Iniky, tady ten mist pleťovej, který takovej bylinkovej, dělá krásnou mlhu. Jo. Já ty misty různě střídám. Takže já si s tím krásně stonizuju pleť. A dokud je ta pleť vlhká, tak aplikuju tady ten gel, který už jste u mě viděli z Green Beauty Marketu od Bio Aury, tady ten Sea Flora, který je sice jakoby body gel, ale je prostě na celé tělo, můžete ho používat multifunkčně i na čištění pleti jako čistící gel. A ten já aplikuju takhle prostě na pleť. On jako je skvělý, protože já jsem ho zkoušel i třeba takhle na ruce. A on má trošičku takový jako chladivý efekt, se mi zdá. A je fakt opravdu sklidňující, takže myslím si, že ani citlivá pleť na něj vůbec nebude reagovat, že je právě vhodný i pro citlivou pleť. No a teď jdu na péči o oči a já použiju tady ten roll-on od Puari, který je takový hodně tekutý a je velmi, velmi příjemný teda na té pleti. Má takhle kuličku a já jenom takhle nanesu na oči. Krásně teda ta kulička i chladí, takže je to velmi, velmi příjemný. A fakt je to lehoučká, lehoučká konzistence a má krásný složení, takže potom se určitě pokoukněte. A co já ještě dělám, teď jsem si hodně oblíbil, tak používám tady ten přístroj z Jumu a je to přímo na oční okolí. Vypadá to takhle a ono to prosím vás hřeje. Místo toho, aby to chladilo, aby to třeba dělalo nějakou kryoterapii, tak to právě hřeje a ještě to trošku jako brní a má to ještě světelnou terapii. A ta teplota se vlastně používá proto, že vám to zapracuje hloubš ty aktivní látky do pleti. Jo? Takže já jsem zapnul, takhle červeně to svítí, je tam třeba i modré světlo, ale já si tam nechávám to červené a takhle zapracovávám do té pleti, jo. A je to vlastně, tam je 38 stupňů Celsia, ale já si tam nastavuju tu teplotu většinou tak nějak jakoby na 40 a je to moc příjemný, teda ono je to takový, ne, že by to bylo horký, jo, to v žádném případě, je to tak akorát a je to moc teda příjemný, takže já takhle zapracuju ten oční krém pěkně hluboko do pokožky. Teď aplikuju sérum a určitě pokud mě sledujete na Instagramu, tak už jste viděli tady to sérum od James Criner, tady to Glow Renew, které je naprosto, naprosto bombastický. Má totiž fakt unikátní texturu, stačí ho úplně malinko, jedna pumpička, ona ta jedna pumpička vám zase toho tolik nedá, ale to bohatě stačí na celou pleť, jak vidíte. Jo, a ono to má jako gelovou texturu, ale cítíte tam jako olej a nádherně to prostě po té pleti jakoby klouže a krásně si to zapracuje. Je také bez parfemace, takže také vhodné pro citlivou pleť. A ta pleť je potom úplně prostě nádherná. Ono to obsahuje vlastně bakuchiol, což je alternativa k retinolu, ale najdete tam i třeba z kávových zrn extrakt, je tam kardamon, koukám lékořice na projasnění. Prostě úplně skvělé sérum a James Criner má ty produkty fakt opravdu promakaný, takže za mě úplně jako jednička. No a na závěr aplikuju krém. Někdy se přiznám, že mi tady to bohatě stačí, že už krém třeba neaplikuju, ale dneska mám takový i pocit, že bych mohl a já aplikuju tady to. To je mini balení teda od Alchymistek, které se jmenuje Znova. Je to úplně jejich nový počin. Je to krém, který pleťový, který vlastně spadá i do kategorie non-toxic a je to takovýhle malej píďa, ale roztomilej a je to super, že vy tohle můžete nejdřív vyzkoušet, než použijete plné balení. A toho krému stačí opravdu taky malinko, jo. Já si dávám třeba takovýhle množství a on ten krém se zdá zpočátku takovej docela jako hutnej, ale on se nádherně prostě vstřebává a vůbec ho na pleti necítíte, anebo že by byla ta pleť nějaká zalepená,
prostě těžká vůbec, protože on ten krém je koncipovaný nebo navrhnutý tak, aby prostě byl co nej... Ta, nebo ta textura, ta emulze, aby byla co nejautentičtější, tak vlastně pokožce, olej vlastně i ten mas, který produkuje, tak takhle, aby to bylo co nejpodobnější. Proto tak krásně se vlastně spojí s tou pokožkou. Samozřejmě obsahuje spoustu aktivních látek, je tam třeba i arganový olej a základ tvoří růžový hydrolát. Naprosto skvělej. Krém úplně perfektní. A voní tak nějak jako jemně po té růži, ale opravdu, opravdu hodně, hodně jemňoučce, přirozeně. Není to nic umělého. No a to je celá má skincare rutina, takže já mám hotovo a můžeme ve vlogu pokračovat dál. Jo, a víte, na co jsem si taky vzpomněl, že jsem vám minule ve vlogu vůbec neukázal ty mikiny nový. Takže si uděláme takové fashion okénko a já vám ty mikiny ukážu teď, když mám teda ten čas. Tak, klasika, dal jsem si foťák na stativ, abych vám to krásně mohl ukázat. A prosím vás, já jsem se nechal zlákat nebo zinfluencerovat Tadeášem. Já nevím, pokud znáte Tadeáše, myslím si, že jo, protože on má ohromně moc odběratelů a on má svůj merch. A teďkon má nově mikiny, který prezentuje, jako, že jsou fakt velmi kvalitní, že za tu cenu prostě úplně super. Musím říct, že designově se mi moc líbily a tak jsem si je objednal a měl pravdu. Jsou opravdu dost kvalitní, mají perfektní střih a navíc ty barvy úplně krásný. No, jdeme na to. Mám obě dvě, jsem objednal. On má dvě, zelenou a takovou světlou. Zelenou mám tady. Je to taková krásná, sytá zelená. Je i dobrý, že ta kapuca, kterou mají, je to normálně teda s kapucou, nemá ty šňůrky. Má tady vlastně logo, který je takový jako 3D, je takový vystouplý a vlastně má ještě takhle velký nápis na zádech. Takhle, jak vidíte, you can and you will. Jo, a to ještě you can vlastně má ještě na rukávu. Takhle, nevím na který straně, jo, ještě takhle na rukávu, jakoby vyšitý, jo, není to žádný jako potisk, je to normálně vyšité a opravdu kvalitní, taková silná, ňuňavá a fakt úplně skvělá. Takže já ji nahodím na sebe a ukážu vám, jak vypadá na mě. Tak, já ji nahodil na sebe a má fakt velkou kapucu, jak můžete vidět, jo, a já mám velikost L a musím říct, že mi je úplně akundrát a jsem s ní spokojený. Má normálně i kapsu, já se takhle asi oddálím, já jsem takhle na kolenou a bych vám ji takhle mohl ukázat, jak vypadá vlastně blíž. Jo, a takhle ten zadek. Takže já jsem s tými kidney úplně nadšený, protože mě se fakt jako mega líbí. Teda je v ní krásně teploučko, sedí úplně skvěle. Takže fakt, jako, a on jí měl hnedka asi za 2 hoďky, měl ty mikiny vyprodaný, jo, což je úplnej masakr. A říkal, že další várku teda bude naskladňovat asi za 2-3 měsíce, někdy prostě v únoru. Tak jsem rád, že jsem to ještě stihl, ale stihl jsem to teda asi s odřenýma ušima, protože když jsem se koukal na jeho storíček, tak právě říkal, že už jich má pár, tak já rychle objednával a super. Takže mám radost. No a jedna je právě pro mě, ta zelená a ta světlá, ta je pro Jardu, to vám ukážu hned teď. Prosím vás, Jarda jí má ještě takhle v tom pytli, jo, co přišla. Ale jo, tak OK, že jo, aby třeba se mu nezaprášala nebo něco podobného, nebo neušpinila. Já jsem původně totiž chtěl tu světlou právě, ale mi se fakt pak navíc líbí víc na mě jako ta zelená, než ta světlá. Ale ta světlá mi taky sluší, si myslím. No a ta má takovouhle jako krémovou barvu. Jo, ta zase má vlastně ty, to šití a tak právě tou zelenou a je takováhle krásná. Je super, že není úplně bílá, že je právě taková krémová a takhle vypadá ze zadu. Takže taky ji nahodím a taky vám ji ukážu, jak vypadá, když mám na sobě. No, takže takhle. Ta kapuce je úplně ohromná, úplně skvělý prostě. Mám takovou radost. Tohle je nejhezčí merch, který jsem fakt od někoho prostě viděl a nejkvalitnější, no. Takže vypadá takhle. Zase
Tak, takhle ji trošku stáhnu a takhle ze zadu. Jo. Takže úplná paráda a prostě z toho kupu mám nesmírnou, ale nesmírnou radost. Jo, ještě vám ukážu teda tu paletku, jak jsem v minulém vlogu s ní líčil sestru. Je to teda značka Glam Shop. Najdete ji u nás na stránkách palet. Já vám dám odkaz, protože tam najdete nádherný prostě stíny a kdo je milovník třeba různých holografických a třpitivých očních stínů, tak to budete nadšený. No a mě právě, protože na našem dámském víkendu, tak mi se ohromně zalíbila tahleta, která se jmenuje Květ paproci a je to květ kapradiny, tedy v překladu. A je to polská značka, ale opravdu krásná. Jo, a ta paletka vypadá, otevřu, je tam zrcátko a vypadá takhle. Jo. Mně se velmi líbil ten mix prostě těch matných stínů a těch lesklých a i měňavých, že to je tak jako hezky nakombinovaný a že ty odstíny jsou opravdu, opravdu moc pěkný. Jo. A to je, ten lesk, to je prostě jako brutus a krásně se s ním pracuje. Ty krémový, nebo takhle, ty třpitivý jsou takový úplně jako až krémový, jo, fakt hodně takový jako krémovitý. A co se týká těch matných, tak ty jsou hezky takový úplně jako sametový. Krásný, prostě nádhera. Krásně se s ní pracuje, s tou paletkou, a řekl bych, že cenově ani není špatná, protože vychází na nějakých asi 800, takže za mě úplně super. No a já pak tady ještě mám, to jsem ještě neskoušel, to není prosím vás lesk na rty, ale tohle je právě lepidílko na ty glitrový oční stíny a já to musím vyzkoušet, hrozně se na to těším, jsem zvědavý, jak to jako funguje. Já jsem to chtěl nejdříve vyzkoušet v líčení, na Instagramu jsem dával vlastně takový make-up tutoriál bez tady toho, bez nějaký jako podpory, jak to bude vypadat samostatně, a i tak to vypadalo moc pěkně, i bez tady toho, tak jsem zvědavej tady na to. A potom ještě tady ten tekutej stín, který je v takovýhle hnědý barvě, v takový nude, a je taky krémový a krásně se s ním pracuje a může se právě používat i jako báze podkladová právě pod oční stíny. Oni i tady píšou, že to je vlastně jakoby báze, ale můžete to klidně použít i samostatně. No a potom, to už jste viděli určitě u Šmajdy, tady tu rtěnku, taflu v takovémhle krásném odstíně. Je to takovej balzámek, vypadá takhle. Jo. No, vypadá takhle, je to hodně krémový a moc příjemný teda na rtech, tak to vám pak taky ukážu svočík určitě, takže já vám jdu udělat svoče na tu paletku, ať vidíte aspoň to. Na oči určitě vám to ukážu třeba v nějakém tutoriálu nebo v nějakém vlogu, kde si ukážeme tu paletku přímo v akci. Ale opravdu ji můžu doporučit, je fakt skvělá, mám z ní radost. Tak já jsem paletku celou nasvočoval, takže se můžete podívat. Já jsem dával nejdřív takhle ty matné stíny. Jo. Já nevím, jestli to úplně jako zvládne zaostřit. Jo. Možná to takhle natočím ještě. Protože tyhle ty lesklí, ty jsou prostě jako brutální. Jo. To prostě jako, jak to mění světlo, tak. Jo, jinak jsou fakt krásný. A moc se mi líbí. Tahle ta předposlední, taková zajímavá, protože to je fialová, ale je v tom zelená a není tak třpitivá, je taková jako leská, ale vidíte, jak se mění? Jako podle světla? To je úplně úžas. Jo, takže takhle vypadá paletka teda z Glam Shopu, tahle ta Květ paproči. Paproci, já nevím, jestli to říkám dobře, polsky úplně neumím, no. A ještě vám rovnou ukážu teda ten stín, tady jinak Britney spinka, podívejte, že rádí, no buchtičku. A takhle ten oční stín, nebo vlastně ten podklad, tady vlevo je vlastně jenom v plné intenzitě, vůbec jsem ho neroztíral, a tady vpravo,
tak tady jsem ho vlastně roztíral, jak krásně se s ním dá pracovat. No a tady mám tu taflu, jo, tak ta vypadá teda takhle. Počkejte, tak, teď to vidíte dobře, je to taková jemňonká, lososová bych řekl barvička a vypadá krásně. To hodně, hodně takové lesklé, vidíte, že to je hodně prostě hydratační záležitost. No a super, já se těším, až tohle to vyzkouším jako ten podklad právě i pro ty oční stíny. Vidíte, ono už to zasychá tady úplně vlevo, takže to má i takový jako matný efekt, prostě to krásný stín. Tady byste neřekli, že to je kremová textura vpravo, jak je to rozpracované. No, takže to je všechno, tady takhle pohled ještě na Britney. Já se tady dopiju kávičkou, teď jsem si tady takhle sedl, protože co se týká dárků, jo, už tady můžu teda něco prozradit, protože už to mají u sebe, takže už to nebude profláknutý, kdyby náhodou. Jardovi, co se týká dárku, tak my jsme si říkali, že si jako nebudeme dávat dárky. Já jsem říkal, že po něm nic nechci. Nevím teda, jestli něco ještě dostanu, protože my jsme si nadělili vlastně nový telefony, nový iPhony, takže myslím si, že to je dostatečný dárek. Ale mě to stejně nedalo a já jsem to viděl ve videu u Šmajdy, když dělala ty tipy na dárky, že kupovala taťkovi ten nůž od Xinzao. Říkám, ty brďo, to je super tip. Vůbec mě to nenapadlo. A říkám, to by se mohlo Jardovi líbit. Já doufám teda, že budeme mít z toho radost. Tak jsem mu hnedka objednal takový ten šéfkuchařský nůž. Já vám sem dám, když tak, fotku, jestli to najdu. A damašské ocely a je to opravdu taková kvalitka, je to nádherně prostě zabalené v krabici a úplně super, takže já doufám, že z toho má radost, teda, že ho to potěšilo. A co se týká třeba jakoby mamky, nebo tak, já vám tady samozřejmě nebudu ukazovat všechny úplně jakoby dárky a to, ale mamce, to z toho jsem měla radost, protože tenkrát jsme byli u ní a ona říká, ty brďo, já říkám, ty máš na tom výšaku nějak hodně těch kabelek, ne? A batuškovna, no, a ještě bych chtěla nějaké jako světlej. A já jsem si říkal, to je dobrý tip, že bych jí mohl sehnat nějaký světlej dárek. Světlej batůžek, malej. A já jsem tady v Praze, jsem koukal různě, byl jsem v Half Price a nevím, v Mangu, v Zaře a tak, na takovej minimalistický jednoduchý batůžek. Ale nemohl jsem žádný najít v takové té krémové světlé barvě. No tak říkám, tak já se podívám prostě na internet. Já to moc nemám rád tady u těch věcí, protože nevíte, jak to vypadá prostě ve skutečnosti. Ale našel jsem tam. Od Pull&Bear hnedka na mě vykouklo takovejhle krásný batůžek. On takhle vypadá bíle, ale není. Ona je to taková slonovinavá kost. A je to takhle prostě úplně jednoduchý batůžek s hlavní takhle kapsou jenom. A tak říkám, je, ten je super. I ta velikost je úplně akorát. Takže já doufám, že se mamce bude líbit, že z něho bude mít radost. A potom jsem jí ještě koupil, je to takový praktický jako dárek, a koupil jsem jí sonický kartáček na zuby. Tady ten z DMK, protože my tady ten z DMK používáme už prostě, nevím, 5 let možná, asi tak nějak, a je fakt jako skvělý, protože on je úplně stejný jako Philips, ale nezaplatíte za něj tolik, jo, on stojí prostě nějakých 800 a fakt je skvělý. Má tam taky vlastně 4 možnosti, které si tam můžete nastavit toho čištění zubů. Navíc ty hlavice tam pasují i od Philipsu, a na Philips pasují i tyhle ty, jenže tyhle ty hlavice, 3, když koupíte, tak stojí 149 korun, na rozdíl od Philipsu, kde stojí 700, jo. Takže za mě úplně jasná volba, takže to doufám, že jí udělá radost a ještě jí budu kupovat ještě vůně parfémek v DMku, takže toť dárek pro mamku. No a asi pro dnešek je to teda úplně všechno. Uvidím ještě, jestli se vám přihlásím. Snad jo. Myslím si, že ještě jo, protože já tady to natáčím, já jdu dneska na odpolední ještě do práce, tak říkám, mám dopoledne, vlastně celý dopoledne mám čas volno, tak proč ještě ne natočit štědrovečerní, takový, nebo štědrovečerní, štědrodenní vlog, ale v sobotu, že je všední den dneska, normálně, a v sobotu máme sraz právě s Haničkou z Osté a jdeme na brunch, takže se moc, moc na ní těším, tak vám když tak nějaký záběry možná natočím ještě z toho brunche, no, uvidím. Takže tak, a to je pro dnešek vše a přihlásím se vám teda v dalším střihu.
Tak máme tady sobotu, jak jsem vám říkal, a my jdeme teda teďko ještě před tím brančem, jak jsem vám říkal, že jdeme, tak jdeme ještě do Alzy, tam musíme vyzvednout nějaký balíček. A ještě jsem vám mohl ukázat, Jarda mi říkal teda, že vám mám ukázat ještě, jak jsme zabalili dárečky, nebo ty už to máš zabalený, veď to už nebudu vytahovat. Když vytáhnu z těch krabic, jo, tak jo. Dobře, tak vám jenom tak jako v rychlosti ukážu, jak jsme krásně zabalili. A krásně, tam, byla krásně zabalila. Ano, je tam taky domácí výroba, kterou dělal Jarda, takže jdeme na to. Takže jednoduché balení, jo, u nás taštička. Je tam pro Haničku takhle taková krásná mušelínová šála. A tady takhle dárečky. Jarda dělal domácí máslo v takových formičkách. To je super úplně, ale to je zabalené, takže to rozbalovat nebudu. A domácí vaječňák, a ten je bez alkoholu. Takhle krásně zabalený smašlí, takhle jsme to hezky popsali. No a jo, a tady je takhle to dělal, když vánoční pomerančový syrup, a můžete to používat prostě normálně jenom do vody nebo do čaje třeba. Je to z pomerančů dělané, jo? Když dělal vlastně takové jakoby kandované ty pomeranče, jo, si dělal, nebo co to bylo? To jsou i tady v čokoládě. Jo, v čokoládě. Tady je to máslo. No. Tady jsou ty šperky. Ano, ty šperky, to jsem vám už ukazoval. To jsem zvědavý, co na ně řekne. Už se těším. No. A to je takhle všechno. Tak a končíme. Nazdar. Jo, ještě jsem se prosím vás nechal zlákat reklamou. A objednal jsem si novou zimní bundu. Tady tu Nord Blanc. V takovýhle krásný krémový variantě. Vypadá fakt moc pěkně. A mně se hrozně líbí. Taková jakoby jednoduchá takhle. No, jako majitel. A no dobře. Teď mi to došlo. No nic. Haleďte, já nebudu zdržovat, protože aby jsme tam nepřišli úplně pozdě, takže jdem a nějaký záběry vám natočím i z toho samotného branče. Jdeme do osady tady v Praze. Tady druhý den, já už jsem vám včera po tom branči nic nenatočil, protože jsme byli u nás, takže jsme samozřejmě kecali a tak, pak už byla tma, tak jsem zbytečně nechtěl se hlásit ve špatných světelných podmínkách, každopádně se vám přihlásím ještě dneska právě. A branč byl super, osada, my jsme vůbec nevěděli, jak je to velký, ono to má ještě jakoby dvě patra vlastně dolů jakoby, a jídlo bylo naprosto teda výborný. Není to úplně láca, ale výborný. Fakt jsme si moc teda pochutnali. No a já jsem vám chtěl ještě ukázat vlastně tu bundindu, protože jsem vám ji tak jako ukázal na sobě zrychleně, tak vám ji ještě ukážu, jak vypadá, protože je to super docela kup. Takže bunda vypadá takhle. Já jsem právě si vybral v téhleté krémové variantě. Oni tam mají, myslím, že ještě fialovou nebo takovou vínovou. A je to teda Nord Blanc a bral jsem ve velikosti L, je krásně pohodlná, teploučka, je fakt jako pěkný materiál a má tady vevnitř jenom takhle kapsu ještě na straně plus dvě vlastně takhle zvenku dvě velké kapsy a mně se líbí, že ona je zakončená takhle touhletou gumou a má to jak dole, tak okolo kapuci a taky takhle na rukávech, takže úplně super a jsem z ní nadšenej a moc se mi teda líbí. Takže to by byla bundinda, no a tady Enzík, viď, ahoj, no jo. A jak jsme byli ještě v té Alze, tak jsme byli vyzvednout dvě věcičky. Tady tu jsem vyzvedával já, je to prosím vás
Ultra Human Air Rising Kit. Je to vlastně takovej kit, který vy si objednáváte, když chcete si pořídit chytrý prsten právě od značky Ultra Human. Takže vám takhle za 250 korun, je to v Alze různé velikosti, vy si to prostě vyzkoušíte, jestli vám to sedí a potom podle toho si objednáte prsten, protože ten chytrý prsten bych chtěl, Jarda je na něj fakt jako skvělý recenze. Není úplně levnej teda, i když jsem četl, že prej jako to není, jako, tak zase drahý, stojí prostě 9,5 tisíce, takže za mě to jako úplně levný není, ale měří vám to fakt úplně všechno, je to propojený s aplikací, která má i českou lokalizaci, ale není tam prej úplně všechno ještě jakoby v češtině, ale měří to fakt úplně všechno a docela i přesný, protože se to nosí vlastně na ukazováčku a je to takový jako pohodlnější, než třeba mít hodinky, protože třeba když chcete měřit spánek, tak s těma hodinkama to není úplně tak komfortní, ale s tím prstenem to vlastně vůbec nevadí. Takže jsem objednával takhle ten sizing kit a Jarda si tam byl vyzvednout tady knížku, tady tu, jak porozumět kočičí řeči, a je to taková malá knížečka, ale moc hezká, takže tu určitě si nějak pročteme a prolistujeme. Spoustu věcí určitě samozřejmě již víme za tu dobu, co máme naše číči, ale samozřejmě ještě i hodně věcí, které taky stále nevíme a je dobré se učit. Myslím, že je i více jako dílů tady to o těch kočkách, takže tak, Enzíku, takže teď ti budeme úplně rozumět. Podívej, to je jak ty. No, takže takhle. Jarda opět dělá tu jeho kynutou bábovku, takhle s tím přelivem. Ta je prostě naprosto výborná. Tak se těším. Dal do ní hodně rozinek a nějaký oříšky, viď? Jsi tam dával kandovaný i ovoce. Nebo jo, kandovaný ovoce. No, ta je fakt výborná. Ještě jsem si říkal, že bych vám mohl ukázat, jaký krásný dárečky jsme dostali od Haničky z Osté. Zase opět v jejich krásných krabičkách. Plus takhle nalepený, aby vědělo se, komu to je ten balíček, M-ko a to. To se mi hrozně líbí, takový detail. A máme to velmi, velmi podobné, ale ukážu vám takhle ten můj. No a dostali jsme úplně krásný dárek. A to dárkový poukaz info trip s obědem od Sapy. A prý je to úplně super, že vám ukážou i takové zákulisí, takže úplně perfektní, na to se těšíme. To asi nejspíš využijeme někdy v únoru a určitě vás vezmu sebou, to určitě z toho natočím i vlog. No a potom tam samozřejmě nesmělo chybět Osté produkty, ale my všechno máme, ale samozřejmě tady čistící pleťová voda. Úžasná, úžasná záležitost, pokud jste neskoušeli, vyzkoušejte, protože tohle mě takovým způsobem překvapilo, co to dělá, že to je neskutečný. A samozřejmě nesmí chybět nejoblíbenější, nejlepčejší krém na ruce od Osté. No, takže to by byl takhle krásný dárečky. Máme tady už večír a Jarda zkouší poprvé kokosky. Nebo poprvé jsi nedělal, ne ještě? Takovýhle ne. No, to je podle Pauluse. S mou malou úpravou. Ano, no, tak větší, uvidíme, no. Teď větší. Jsou na plechu. Tady tak jsou hotový a tam máš kousek na okraji. Jo, oni už jsou hotový? Jo. Aha. Počkejte, kde jsou? Tady. Jo, takhle. A vypadají krásně. Tak jo. Tak já myslel, že ještě hotový nejsou, že se budou péct. Tak já tady při umělém světle, už katastrofálním osvětlení, takže doufám, že vám to nevadí. Tak tenhle ten vlog, tedy ukončím jinak kokosky, jsou dobrý. Je to takový jiný, jsou takový vláčný, ale dobroučký. Doufám, že si užíváte tedy Vánoce, jsem těří svátek, i vánoční svátky a my se společně uvidíme nejspíš v lednu, protože poslední video vlastně na Silvestra asi nebude, protože já nestíhám to prostě natočit, nevím kdy. Takže v lednu se zase na vás těším a jako vždycky v neděli v 9.30. Tak jo, mějte se krásně, užijte si štědrý den dneska nebo svátky vánoční a celkově
zbytek roku 2023 a přeji nám všem, ať ten rok 2024 bude samozřejmě mnohem, mnohem lepší, než byl ten letošní. Tak jo, mějte se krásně a čau.